Přátelé, vítejte, vítejte u sledování dalšího dílu Církve online. Pokud se nepletu, tak je to už 17. díl tady této církve online. Církev online nejsou jenom ty videa, ale vždycky týden potom, co to uveřejním, tak další úterý se potkáváme na Zoomu. Pokud byste někdo chtěl se účastnit těch Zoomových setkání a neúčastníte se zatím, protože některé videa shledlo víc jak tisíc lidí, těší mě, to je to krásné. Na tom Zoomu máme skupinu okolo stovky lidí, připojuje se Většinou ještě méně, ale máme, máme krásný čas spolu. Pokud byste chtěli, tak v úterý v 19 hodin, v 7 hodin večer se potkáváme na Zoomu, napište mi, napište mi na Facebook, do zprávy, můj telefon najdete když tak na webu mojí církve, nebo církve, do které chodím, to je Církev bez hranic v Praze, webové stránky má www.inacirkev.cz, tam v kontaktech najdete na mě kontakt a můžete takovým způsobem mi napsat, že chcete být součástí církve online, rád vás k tomu připojím, Kromě toho, ještě rozesílám každý druhý den na WhatsApp do WhatsAppové skupiny, kterou máme taky vytvořenou jako skupinu online církve. Rozesílám takové krátké meditační eh, povzbuzení, biblické zamyšlení, nad tím můžete přemýšlet, meditovat, modlit se a věřím, že vám to může pomoct v duchovním růstu. My teď tady v církvi online v tom vyučování jsme. Eh, v Evangeliu Jana a probíráme takzvaných sedm zázraků, které Ježíš udělal. Ježíš udělal samozřejmě mnohem, mnohem víc, ale v Evangeliu Jana Jan vybral sedm zázraků a já říkám, že to udělal proto, že to je sedm zázraků, skrze které Ježíš nám zanechal nejenom ten zázrak, z kterého samotného se můžeme vzít nějakou aplikaci, ale zároveň skrze každý tento zázrak nás Ježíš chtěl něco vyučovat. U některých těch zázraků Ježíš přímo e, má vlastně něco, čemu bych řekl vyučování, to znamená vrací se k tomu zázraku a mluví o tom, jako například minulá lekce byla o rozmnožení chleba a v zapěti konec 6. kapitoly Ježíš mluví o tom, že on je chleb života a tak dále. o tom jsme mluvili minule, tak se můžete k tomu vrátit, ale můžeme dneska se posuneme nebo biblicky se trochu vrátíme, protože se vrátím k textu, který je v šesté kapitole a je vsunutý tak trochu mezi ten zázrak roznožení chleba a mezi to vysvětlení toho, toho, zázraku rozmnožení chleba, pokud to takhle můžu říct, nebo té aplikace, kterou Ježíš pak vlastně učedníkům nějakým způsobem předává. Když se podíváme na text, který je zapsaný v Janovi v 6. kapitole od 16. verše, tak je tam napsané toto. Když nastal večer, sestoupili jeho učedníci k moři. Nastoupili do lodí a plavili se na druhou stranu moře do Kafernaum. Již se setmělo a Ježíš k ním ještě nepřišel. Moře se začalo vzdouvat, protože vál silný vítr. Když ujeli asi 25 nebo 30 stadí, uviděli Ježíše kráčet po moři, blížit se k lodi a ulekli se. On však jim řekl, já jsem to, nebojte se. Chtěli jej vzít do lodi, a hned se loď ocitla u břehu, ke kterému jeli. Velmi zvláštní, zvláštní příběh, který tady čteme, já se k němu vrátím, ale nejdříve, nejdříve chci říct, že evangelia zachycují, myslím, ty čtyři evangelia, které v Bibli máme, zachycují minimálně tři různé příběhy, kdy Ježíš byl na lodi a plavil se nějakým způsobem s učedníkama. Určitě si vybavíte příběh utišení, utišení bouře. Nejedná se o tento příběh, který jsme právě teďka četli. Utišení bouře bylo o tom, že Ježíš byl na loďce, Ježíš tam spal, učedníci v noci opět veslovali, byla bouře a Ježíše pak probudili, protože byli v panické hruze, že se topí a Ježíš utišil bouři a vlastně dopluli pak po tichém jezeře na druhou stranu. Eh, druhý příběh, který čteme ve Evangelích, tak je příběh, kdy Petr kráčí po moři. To je příběh podobný tady tomu, ale znova si myslím, že to je jiný příběh, že se nejedná o ten tyž akorát zapsaný z jiného úhlu pohledu. Když Petr kráčer po, po, vodě, tak viděl, viděli podobným způsobem Ježíše přicházet po tom jezeře, chodil po vodě, takzvaně, jak, jak používáme takovou frázi v mnoha prostě jiných příkladech, která je Odvozena tady o to, že potřebujeme v některých věcech chodit po vodě. To znamená dělat věci jinak, jiným, jiným způsobem. A Petr, Petr, když to viděl, tak říká: Ježíši, dovol mi taky jít po vodě. A Ježíš mu říká: Pojď, on, on chvíli prostě šel, pak se e, začal topit. A, e, ale v tom příběhu je řečeno, že vstoupil na loď a v okamžiku, kdy vstoupil na loď, tak okamžitě ta bouře prostě přestala. E, to znamená, ten příběh je znamená tak, že odlišně od toho prvního, o kterém jsem mluvil, že Ježíš utišil bouři, tady v tom příkladě Ježíš přišel, vstoupil do té lodi a v okamžiku, kdy vstoupil, tak bouřka, bouřka přestala, ta voda se utišila a opět dopluli prostě až k cíli. Tady ten příběh je ovšem úplně jiný a, a je, je... v, tom, je v tom neskutečné. Já vám pustím ještě jednou ten text, ať se, můžete na něj, na něj podívat, ale je to příběh, kdy vlastně Ježíš vůbec nevstoupil do té loďky, když přišel za něma a de facto oni eh, použili takové slovo, to samozřejmě bylo o, trošku o něčem jiném, ale oni byli teleportováni k tomu břehu. To znamená, oni nedopluli vůbec k tomu břehu, Ježíš nevstoupil ani do té loďky, tak jak nám to ten text ukazuje, ale v okamžiku, kdy chtěli ho pozvat na tu loďku, tak se během žiku ocitli na, na, druhém, na druhém, břehu. Pojďme, pojďme, si říct několik faktů, které, které v tom příběhu jsou. Vždycky, když ten příběh nám popisuje nějakým způsobem nějaký detail, tak potřebujeme rozumět tomu, že se na ten detail máme zaměřit, protože on něco pro nás znamená. Já tím chce něco říct. V tom prvním příběhu, kde jsme mluvili o proměnění vina vody ve víno, tak jsem říkal, že ty detaily, které tam jsou, je, že, že tam bylo prostě několik těch kadí na omyvaní, na židovské omyvaní, na to naboženské omyvání a je tam přesně řečeno, kolik zhruba, jak velké byly a tak dále a, a detailně tam jsou ty věci popsány a a ty věci nám dávají klíč k tomu příběhu. A podobně je to prostě tady. Tady, když se podíváme do toho příběhu znova, tak ten příběh nám ukazuje, že oni ujeli několik těch stadí, co, co tam je prostě napsané. A když si to přepočítáme, tak je to zhruba nějakých 5,5 km. To znamená, oni veslovali něco přes 5 km, a v tom okamžiku vlastně přišel za něma Ježíš. Když byste přemýšleli nad tím, jak velké mohlo být to jezero, přestože Bible říká moře, oni tomu říkali moře v té době, tak se jednalo o Galilejské moře nebo o Genezarecké jezero, tak jak ho dneska známe. A to jezero má zhruba 12 až 20 kilometrů, záleží na to, v které, v které části, a my samozřejmě přesně nevíme, v které části se přeplavili, tak můžeme počítat prostě s tím, že to bylo něco mezi 12 až 20 kilometry. To znamená, to, co je klíčové pro ten příběh, je, že oni nebyli nějakým způsobem na, ke konci prostě toho, té, té jejich cesty, nebyli ani v půlce, de facto, byli možná v nějaké první třetině nebo něčem takovém. Chybělo jim ještě mnoho, mnoho cesty na druhý břeh. Větší část té své cesty, tedy nějakých 7 až 15 kilometrů, byli teleportovaní neboli přenesení v duchu. Převšimněte si toho, co tam je napsané, že v okamžiku, vlastně, kdy Ježíš přišel k ním, nevstoupil do té loďky, ale jako kdyby Ježíš je přenesl. A Nebylo to tak, že stalo se to v okamžiku, to znamená, já si to představuju, že to bylo prostě takhle, v mžiku, skutečně v mžiku oka. Nebylo to tak, že Ježíš zvednul tu loďku do své mohutné ruky a, a, nějakým způsobem s něma letěl jako anděl na, na nějakém obrázku nebo, nebo, ve filmu a všem učedníkům prostě vláli ty jejich dlouhé vlasy od té rychlosti, kterou se blížili prostě k tomu břehu a pak je posádil prostě na to jezero a, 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 dopluli a tak, tak to do brzdili prostě, přistáli prostě na břehu v tom písku. Byl by to krásný hollywoodský film, ale takhle to nefungovalo. Jednoduše Ježíš přichází k ním, oni se ho vyděsili, Ježíš na ně volá, jsem to já, přijde k ním a bum, a jsou na druhém břehu. A tomu se říká e, přenos v duchu. My čteme ještě jeden příběh, že, že vlastně podobným způsobem evangelista Filip, když se setkal s tím etiopským dvořanem, je to zapsáno ve skutcích apoštolských, nechci tím zdržovat, ale že později ho duch vzal a jeden překladčka, že ho pohodil, jiný, že ho přenesl do Azotu a najednou se ocitl někde úplně jinde. Nevím, jestli někdo z vás jste někdy zažili takový zázrak. Ale tady učedníci zažili tento zázrak. A e, myslím si, pokud se nepletu, teďka jsem se přesně na to nedíval, tak nevím, ale pokud se nepletu, tak myslím, že žádný jiný evangelista to nezaznamenává takovým způsobem a nemluví o, o, této, o, o té, já tomu říkám, teleportace, ale rozumíte, co tím myslím, to, to přenesení. E, Jan nějakým způsobem si uvědomil, co se s, ním, s něma stalo, protože si myslím, že Jan v psaní svého evangelia, tím, že ho psal e, úplně ke konci, see nebo jako, jako, jedno z posledních, jako poslední evangelium z těch čtyř bylo zapsané evangelium Jana, proto je jako kdyby má nejvíc zjevení a nejvíc duchovního poznání, protože církev rostla a nějakým způsobem se vyvíjela. A Jan si uvědomil, co se tam vlastně stalo. Je možné, že dokonce někteří učedníci ani nepochopili, co se tam vlastně stalo, protože si představte, že se plavíte na loďce, jste vyděšení, a v okamžiku jste na břehu. Myslím si, že určitě bychom byli v šoku, ale já bych asi přemýšlel, jako usnul jsem, nebo co se mi teďka stalo, mikrospanek, nebo jo, řešíte prostě tu věc a možná dokonce někteří evangelisti by nějakým způsobem prostě polemizovali s tím Janem, co se ve skutečnosti stalo, ale Jan rozuměl chození v duchu a já se k tomu ještě vrátím, protože věřím, že to s tím souvisí a že to je něco, co nás Jan skrze ten příběh chce učit, tak nějakým způsobem vlastně vysvětluje a, a komunikuje v tom evangeliu Jana s náma. Víte, další fakt, který z toho příběhu vyplývá, je, že na vlnách se moc nedá chodit. My často máme takové ty obrázky v těch dětských besitkových knížkách, obrázkových biblích, jak tam je taková vlnička nějaká, Ježíš prostě nějak na tom, na tom kratší a je, je, v klidu, ale když přemýšlíte o chození, to znamená, že, že máte nohu položenou prostě na nějaké vlně a, a jdete z vlny na vlnu, tak mohli bychom říct, že, že Ježíš surfoval, ale surfoval, je taky trochu něco jiného, protože musíte jednat vlně a nepohybujete se vždycky tím směrem, kterým, kterým se chcete pohybovat. Vlny většinou jdou ke břehu, nejdou uprostřed, fungují prostě jinak podle toho větru a tak dále. To znamená, to, jak bych to já viděl, tak si spíš myslím, že Ježíš se vznášel nad těmi, nad těmi vlnami, anebo možná ještě můžeme říct, že Ježíš nějakým způsobem chodil po vzduchu ale jeho nohy se zřejmě nedotykaly vůbec té vody. Ale myslím si, že to není podstatné, jak to, jak to Ježíš udělal, ale chápeme, že nějakým způsobem se to nedalo udělat tak, že by Ježíš prostě chodil, protože by byl tak, jak Jakub píše, zmítany těma vlnama, jo, by, by skákal a prostě, jo, a nepředstavuj si Ježíše, že tam nějak jako prostě propada se, jak ta vlna padá dolů a pak zase vystřelí nahoru a, a tak dále. Myslím si, že to, bylo, že to bylo víc něco, co připomínalo ducha, protože šel naprosto v pokoji, šel v tom a vznašel se nad tou vodou víc, než že by chodil po té, po té, vodě. Důležitý fakt je, že v tom příběhu, my si to často pleteme s těmi dalšími dvěmi příběhy Ježíše na loďce, ale v tomto příběhu přesto, že tam je zmínka o velkých vlnách, tak Ježíš tu bouři neutěšil. Není to příběh utišení bouře, minimálně Ján to nezaznamenává. To znamená zřejmě, když oni přistali na tom druhém břehu, tak ta bouře pořád byla, ty, ty, vlny, tak jak to tam píše na začátku, že ten, ten vítr se nastoupili do lodi a plavili se na druhou stranu moře do Kafarnaum. Již se setmělo a Ježíš k ním ještě nepřišel. Moře se začalo vzdouvat a protože vál silný vítr. To znamená, tady, tady z toho vidíme, že, že tam byl vítr, že tam byly nějaké vlny, ale Ježíš s nimi, Nejedná. Další fakt, který si tam můžeme uvědomit je, že oni jej chtěli vzít do lodi, to co už jsem říkal, ale Ježíš do ní vůbec nenastoupil. To znamená, Ježíš vůbec tu loď ne, nepotřeboval. Zřejmě by doveslovali až ke břehu, to znamená, nejednalo se o nějakou extrémní bouři a úplně z toho příběhu Jan to tam minimálně nezdůrazňuje, že by jim šlo nějakým způsobem o život, jak v tom prvním příběhu, kde budili Ježíše, který spál na té loďce. Učedníci byli zkušeni námořníci nebo, nebo minimálně ti jezero plavci, plavili se na tom jezeru, znali, znali prostě ty bouřky a tak dále a nešlo, nešlo, jim zřejmě o život a zřejmě by to zvládli až do konce, proto taky chtěli a zmiňuje to tam Jan, že chtěli Ježíše v Zjít do loďky, ale v okamžiku, kdy on měl nastoupit do té loďky, kdy byl u nich, tak naopak oni se ocitli prostě na druhém břehu a byli přeneseni. Ježíš zde prostě netiší bouří, ale učí učedníky nějakým způsobem cestovat v duchu. Učí je, že, že se můžou přenést z jednoho místa na druhý. Možná, možná jste tím tak trochu zmatení a říkáte si: To znamená, nemám používat MHD, nemám používat moje auto, motorku, ale můžu se přenášet z místa na místo. E, ano, když to bude třeba, tak věřím, že Ježíš to pro nás chce udělat. A nejenom, že to chce udělat, ale, ale de facto my bychom měli být schopni to udělat, protože Ježíš říká, že to, co dělal on, tak bychom měli být schopni dělat my. Ježíš říká, že my máme uzdravovat nemocné, ne, že máme prosit Ježíše o uzdravení. A stejným způsobem věřím, že my máme být schopni se přemístěvat z místa na místo. Neznám nikoho, kdo to, kdo to zažil. Pokud někdo z vás ano, tak mi napište. Já jsem to osobně nikdy nezažil, ale to neznamená, že to tak nemá fungovat. Že v duchovním světě ty věci takhle fungují. Víte, když si vezmeme církev třeba, já nevím, 200 let zpátky, tak nikdo neuzdravoval nemocné. Uzdravování nemocných, pokud se někdy dělo, tak bylo na základě toho, že se lidi modlili, prosili Boha a někdy někteří byli uzdraveni. Dneska uzdravování nemocných je naprosto normální, ale proto, že jako církev jsme se v tom posunuli a vyrostli. A já se ještě k tomu vrátím v závěru, ale líbí se mi evangelium Jana, že Jan tam zaznamenává celou. Škálu vlastně zázraků, které Ježíš dělal, že se nesoustředí pouze na uzdravení. Z těch sedmi zázraků pouze tři jsou zázraky uzdravení a ty další zázraky jsou zázraky toho typu. A líbí se mi, že Ján do toho vlastně započítal, vložil do toho i tady to přeměstňování, v duchu. Žít a chodit v duchu znamená, být nějakým způsobem nad tím problémem. To znamená e, řešit věci, e, řešit věci úplně jinak, jiným jiným způsobem. E, víte, e, Ježíš chodil v duchu a proto e, čas pro něj nějakým způsobem nebyl problém. A myslím si, že tady se dostávám trochu k aplikaci toho, co Ježíš chtěl vyučovat tady v tom příběhu, přesto, že nikdy, že nemáme zaznamenané vyučování Ježíše na to téma, ale to, jak ho Jan podává, tak můžeme prostě to porozumět a chytnout. Podívejte se, jak ten příběh začíná. Ten příběh začíná, když nastal večer, sestoupili jeho učedníci k moři, nastoupili do lodi a plavili se na druhou stranu moře do Kafarnaum. Již se setmělo a Ježíš k ním nepřišel. Moře se začalo vzdouvat, protože vál silný vítr a oni se vlastně začali plavit. Cítíme v tom začátku toho příběhu, tak nám, jak ho Jan podává, tak v tom cítíme určitou časovou tenzi, cítíme v tom časové pnutí, cítíme v tom, že Ježíš jak to mnohdy dělal, odešel vlastně někde nahoru se modlit a tam se, tam se modli, tam je prostě s otcem, bylo to potom zázraku proměnění chleba, Ježíš v podstatě utekl před těmi zástupy, protože ho chtěli provolat králem a učedníci na to zřejmě byli zvyklí, že Ježíš odchází, aby se modlil, oni šli k loďce a čekali na něj, ale Ježíš se dlouho nevrácel. A na druhou stranu začal se zvedat vítr, a jako námořník, pokud jste v takové situaci, tak jednoduše to co, to, co uděláte, je, že, že začnete panikařit. Hele, za chvíli bude bouře, potřebujeme se dostat na druhý břeh, tady nemůžeme zůstat, musíme vyplout, Ježíš tady není, možná. Učetníci už zažili předtím nějaký příběh, kdy Ježíš chodil po vodě, a proto si říkali: Třeba k nám nějak přijde, třeba se něco stane. Nevíme, který z těch tří příběhů, pokud byly tři, tak byl první, který druhý. Ale ale každopádně uh, učedníci odpluli bez Ježíše a řekli si: On si nějakým způsobem uh, poradí. Uh, víte, to, co věřím, že Jan nás chce skrze ten příběh naučit, je, že když budeš chodit v duchu, tak nikdy nebudeš v časovém tlaku. Nikdy nebudeš nervózní z toho, že, že, něco začíná, že něco musíš udělat, že, protože jednoduše budeš nad tím problémem. Víte, to, co nás ten příběh učí, je ty další dva příběhy. Ježíš jako kdyby jednal s tou bouří, jednal s tím problémem. Ale Tady v tom příběhu Ježíš jako kdyby je nad tím problémem. On nejedná zbouří, ale on vyřeší tu věc prostě jiným, jiným, stup, jiným, způsobem. Jo? Čiže my vidíme, že Ježíš odešel na holu modlit se, nevrátí se. Vše dopadlo tak, že nakonec to zvládli ještě dřív a tu noc se určitě vyspali. Čiže se zřejmě předtím, když vyplouvali, obávali. Říkali, kdo ví, jakové bude moře, bude bouře, bude nám to dlouho trvat, proti větru pojedeme a tak dále. Ale nakonec vlastně Ježíš je tam přenesl a byli tam dřív, než zřejmě by tam do, dopadlovali, doveslovali, protože začali vlastně, byli zhruba v jedné třetině, když Ježíš přišel a v tom okamžiku byli už vlastně na, na druhém konci. To znamená, když my vidíme tělesně nějaké věci, tak vidíme tělesná řešení. Ale Bůh nás chce vzít do ducha a duchovně nám chce ukázat věci, které můžeme řešit prostě v duchu a můžeme je vyřešit úplně jinak, novým způsobem. Nový zákon nám podává mnoho textu a e, nějakým způsobem textu, které mluví o tom, že máme žít duchem nebo chodit duchem, pohybovat se v duchu. Ale myslím si, že mnohdy těm textům nerozumíme. Nechci se teď tím dlouho zabývat, ale podíváme se jenom na, na jeden velmi známý text, který je v Galackým 5.16. A tam Apoštol Pavel říká: Říkám vám však, duchem choďte a žádost těla nedokonáte nebo neuděláte. My ten text chápeme, já ho ještě chvíli nechám na obrazovce, my ten text chápeme v kontextu hříchu. To znamená, že si říkáme, duch nechce hřešit, tělo chce. To znamená, když hřeším, chodím tělem, nehřeším, chodím duchem. Jo, souhlasí to nějakým způsobem? Já jsem mnohokrát prostě ten text takovým způsobem prostě vnímal, takovým způsobem jsem ho, jsem ho chápal. To znamená, jsou nevěří, to, to znamená, jinak to řeknu ještě, když, když prostě nějakým způsobem se mi daží žít bez hříchu, tak mám pocit, chodím duchem. A když žiju v hříchu, tak mám pocit, že chodím tělem. Myslím si ale, že ten text mluví ještě mnohem víc. Možná nějakým způsobem to zahrňuje rovněž, protože když chodíš v duchu, tak nežiješ v hřichu. Ale ten text vlastně nás vybízí k tomu, abychom chodili duchem. To není jediný text, který o tom mluví. Ale vlastně v Novém zákoně buď se můžete pohybovat v těle, a například Římanům 8. kapitola je, je, je v tom jasná, doporučuji, abyste si prostudovali hlavně tu první, první část, první půlku, kde Apoštol Pavel mluví o tom, že můžeme chodit buď v těle, anebo můžeme chodit v duchu. Ale chození v duchu je víc než nehřešení, nebo život prostě bez hřichu. Chození v duchu je jednoduše to, co dělal Ježíš. A když se podíváme na Ježíše, tak on neustále byl prostě takový trochu vyšinutý pro učedníky, neustále dělal věci jinak. Jo? E můžeme se podívat, prostě projde kolem fikovníku a fikovník uskne bouře na moři, rozmnožení chleba, ale, ale i jiné věci, jako odpouštění, učedníci nechápali odpouštění, nebo, nebo dokonce nechápali život v manželství, kdy, kdy Ježíš mluví vlastně o, o, o cizoložství a tak dále a, a, a učedníci říkali, pokud s manželstvím je to prostě takové, raději se neženit. Jo? A Ježíš vlastně vždycky na to odpovídá něco v tom slova smyslu, co, co, u lidí je nemožné, u Boha je možné, anebo jednoduše u těch zázraků různých, jako u a tak dále, jim říká, co se divíte, jako když, když já to parafrazuji teďka, když budete chodit v duchu, tak budete dělat ještě větší věci, než to, co jste právě, udělal, co jste právě viděli, že jsem udělal s tím, s tím fikovníkem. To znamená, my potřebujeme porozumět tomu, že chození v duchu je pohybování se v jiné dimenzi, na, na, na jiné úrovni. Já ochození v duchu budu, budu, ještě mít v církvi bez hranic kazání, bude to 15.9. Pokud sledujete ze záznamu později to, ten, ten záznam, tak to bylo 15.9., ale každopádně 15.9. v CBH Praha, když si na YouTube najdete kazání, které se jmenuje čtvrtý rozměr, tak budu vyučovat na, na, to téma chození v duchu a doporučuji, před tam jdu ještě víc do jdu tam ještě víc prostě do toho, co to znamená a jakým způsobem v duchu můžeme chodit. Mluvím tam taky o příběhu ze skutku apoštolských 12. kapitole, nebo budu mluvit, protože ještě jsem o tom nemluvil, nahrávám to před tím datumem, ve, skutec, ve Skutcích, ve 12. kapitole, vlastně Petr je ve vězení. A to je příběh, který se mi velmi líbí, protože ilustruje vlastně to, to chození v duchu. Víte, první církev žila tak trochu v jiné dimenzi a, a duch nejenom, že byl schopen přenášet lidi, to, co čteme, že zažil Filip, duch přenesl Filipa, ale Petr ve vytržení viděl měl vidění, viděl prostě duchovní vidění, viděl anděly, Cornelius z duchu viděl anděla a to bychom řekli v našem názvu slovy, že ani nebyl znovu zrozený, ale přesto jako zbožný žít byl vytrénovaný v tom, že, že byl schopen v duchu vidět věci. Slyšel toho anděla, to znamená, že on v tom vidění ten anděl k němu mluvil. Jan v duchu šel do nebe, Pavel více než jednou v duchu mluvil s anděly, komunikoval s anděli. To znamená, my potřebujeme porozumět tomu, že chození v duchu je víc než jenom naslouchání nějakému vnitřnímu hlasu a rozhodování se pro dobro, anebo pro zlo, anebo tak, jak jsem to před chvíli řekl, pro hřích, anebo pro svatý život. Chození v duchu je život na jiné úrovni. A přirozeně, když budeme chodit v duchu, tak jednoduše se budeme pohybovat nějakým způsobem na, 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 jiné, na jiné úrovni. Budeme se pohybovat prostě v tom, že budeme Vidět prostě Boha jinak jiným způsobem a zázraky se pro nás stanou normální, protože v duchu, zázraky jsou normální. V těle jsou nenormální a jsou zázračné. Ale když budeme chodit v duchu, tak budeme podobně jako Ježíš vlastně říkat, co se dívíte, to, to je naprosto normální. Já jednám v duchu a v duchu nemůžu jednat vlastně jinak, než tak, jak právě teďka jednám tom, pojďme se vrátit ještě do té, do té 15. kapitoly skutku, protože tam to krásně je, je definované, krásně to tam je ukázané. E, Petr je ve vězení a já skutečně víc o tom příběhu mluvím, mluvím v tom vyučování v církvi, takže se koukněte na to. Ale Petr je ve vězení a přichází za ním anděl a ten anděl ho vyvádí z vězení. Petr toho anděla zažil ve skutečnosti, to znamená, ten anděl byl v těle. Protože on přišel za ním, bouknul ho do ramena, Petr prostě se probudil. Ale to, co tam čteme v tom příběhu, je, že Petr si myslel, že to je vidění. Rozumíte, Petr tak chodil v duchu a vidění a ta duchovní realita, kdy chodit v duchu znamená, že zavřu oči a vidím. Najednou vidím, že tady je anděl vedle mě nebo vidím prostě nějaké jiné věci. Nevidím ho fyzickýma očima, ale vidím ho v duchu. A Petr byl tak zvyklý na duchovní vidění a duchovní věci, že říkal... Ah, Mám, mám, prostě anděla. Jo? V noci často bychom řekli, mám nějaký sen, protože máš zavřené oči, ležíš, Petr spal během toho, co to měl. Ten anděl musel probudit, bouchnul do něho a, a Petr se vzbudil. A vyšel z toho vězení, otevřel, ten anděl mu potevíral všechny brány. Když byl na náměstí venku z vězení, na náměstí toho města, anděl ho opustil a Petr najednou zjistil, wow, já už nejsem ve vězení, to vlastně nebyl sen, to byla skutečnost. První církev zažívala skutečné setkání s anděly, ale stejně tak první církev zažívala to, že ve vidění viděli anděly. A my potřebujeme na to minimálně, ne, neříkám, že v tom je velký rozdíl, protože v tom duchovním světě to má stejný význam, jestli vidíš skutečného anděla nebo ho vidíš, vidíš ve vidění nebo ho vidíš prostě v těle. Ale jednoduše potřebujeme v Bibli to uvidět, protože my někdy máme pocit, že vidět anděla nebo komunikovat s andělem, musím uvidět vedle sebe nějakou osobu. A najednou, wow, stojí tady někdo, kdo tu nebyl, zřejmě to je anděl. Ale mnohokrát ve a apoštolských a v Bibli je napsáno, že v duchu uviděli toho anděla. Nebo apoštolian v duchu byl přenesený do nebe, uviděl v duchu otevřené nebe, to znamená měl vidění, nebyl tam fyzicky v těle, ale byl tam v duchu. A v duchu to znamená, že to není reálné, že tvoje tělo by to nevidělo normálníma očima. Mnozí jiní lidi to nevidí, kteří jsou kolem tebe, ale ty to vidíš, před ty to vidíš v duchu když se spotká se mnou anděl v těle, tak ve většině případů je to tak, že ho vidí všichni, kteří jsou v té místnosti a jsou ho schopni prostě vidět. Ale když, když porozumíme prostě tomu, tak jednoduše nám to otevírá prostě dveře pro to, abychom v duchu mohli dělat mnohé Mnohé prostě další další věci. Ten příběh z té 12. kapitoly pak jde dál a je, Petr jde klepe na církev a, a znova tam vidíme, že tam vyběhne ta holka a říká: Petr je u dveří, vrátí se, říká to církvi, církev říká: Ne, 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 to je jeho anděl nebo jeho duch. Jo, jeden příklad to překládá tak, jeden tak. I, jiným způsobem, jako církev byla zvyklá na duchovní svět a na duchovní vidění a říká: Ne, Petr je ve vězení, Petr nemůže stát za dveřma. Si určitě viděla jeho ducha. Jo? My dneska žijeme ve světě, který je tak strašně realisticky, materialisticky, zvlášť v západní části smyšlení světa, v takovém tom euroamerickém způsobu přemýšlení. Jsme fixli na materiál, na, na realitu. A proto je pro nás tak těžké chodit duchem. Přechození duchem je chození v jiné realitě, v jiné rovině, ale ten duchovní svět je stejně reálný jako ten fyzicky. A když porozumíme tomu, jak funguje ten duchovní svět a naučíme se chodit v duchu, tak najednou budeme schopni z jednoho místa se přemysťovat na druhé bez toho, abychom použili dopravní prostředek. Zvlášť, když to bude třeba. Jenom prosím vás, nezapomeňte svoje loďky někde v zacpách, to znamená, že se budete přemysťovat někdo v zacpě, hlavně v Praze, vytvoříte, pokud tam necháte své auto a necháte se přemístit špatné, že zabrzdíte prostě další řidiče. Sorry, takový vtipek na na, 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 okraj. Ale, ale krásné je v tom tady to, že nejenom ty se můžeš přemístit, ale můžeš přemístit i tvoje auto. Rozumíte? Ježíš vzal i tu jejich loďku to znamená, to byla teleportace 12 apoštolů, učedníků a Ježíš s něma a, a, a ta loďka prostě spolu s něma. Oni furt sedí v té loďce, ale najednou, najednou, jsou prostě na, na, břehu. Žít duchem že to znamená žít v jiné dimenzi. Někdy v duchu můžeš vidět, vidět řešení, ale někdy, někdy taky ne. My, když se podíváme na proroka Eliza, já myslím, že jsem už o něm mluvil v předchozích vyučováních, tak my vidíme, že on cestoval v duchu, že on věděl všechno, že, že, že prostě chodil, chodil, skutečně s Bohem a Bůh byl v něm v takové úrovni, jak to nevidíme ani, ani v novozakonní církvi. A, ale my máme chodit v tom pomazání Eliášově a Elizeově. To je něco, co, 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 může být prostě normou. Že ty můžeš cestovat v duchu, přenášet se v duchu a být najednou na, na více, na, více, místech. To znamená, ty někdy, když jsi uprostřed nějaké bouře, tak Bůh ti v duchu může ukázat řešení. Elizeus například viděl obrovskou andělskou armádu v době, kdy armáda utočila na něj a chtěla jej prostě zničit v jednom příběhu. A Elizeus byl v klidu, protože viděl to řešení. Znamená, ty někdy můžeš vidět řešení v duchu, ale potřebuješ se umět v duchu na ty věci podívat. Protože pokud vidíš jenom fyzické věci, tak vidíš jenom tu armádu, vidíš jenom ten problém, vidíš jenom tu bouřku. A právě ten příběh nám krásně ukazuje to utišení, pardon, já znovu říkám utišení bouře, a krásně to, to ukazuje, jak my jsme fixli na to, že všechny ty příběhy jsou stejné. Jo? Ale Ježíš pokaždé to řešil jinak. Ty, ty věci, kdy byl na loďce uprostřed, uprostřed nějaké, nějaké bouře s učedníkama. Ale tady neutěšil bouři, ale jednoduše přenesl ty učedníky prostě nad tím. To znamená, ty můžeš uvidět v duchu jiné řešení. Ale někdy chození v duchu může být prostě to, že důvěřuješ Bohu. Že ani nemusíš vidět to řešení, ale víš, že Bůh ho má, a protože víš, že on je s tebou, tak víš, že on buď utěší bouři, nebo tě přenese, nebo, nebo z té loďky udělá ponorku a, a tu bouři podplavete, uděláš prostě, udělá cokoliv, ale důvěřuješ mu a víš, že, že on tě zachrání a proto nepanikáříš. Proto, proto jednoduše je, seš, seš v pokoji, seš v klidu, protože víš, že v duchu je nějakým způsobem připravené, připravené řešení. To je to, co nás tento příběh učí. My žijeme duchem a proto učme se to. Učme se žít duchem. Učme se, víte, je to od tréninku. My, my v těle žijeme 24 hodin denně. Probouziš se ráno v těle, oblekáš svoje tělo, umýváš svoje tělo, chodíš v těle. A nepotřebujeme se moc trénovat pro to, aby jsme chodili v těle. Ale, ale duchovní svět je pro nás mnohem... Míně realisticky a proto my musíme mnohem víc dávat důraz na to chození v duchu a mnohem víc být trénováni a koncentrovaní na to, že chodíme v duchu, než jak trénujeme naše tělo, aby, aby ono mohlo fungovat a že se ráno protáhnu a rozcvičím a, nebo si jdu zaběhat nebo cokoliv, cokoliv prostě jiného. Zmiňoval jsem už to a miluji Jana právě v tom, jak nám ukázal rozmanitost ježišových zázraků. Každý ten zázrak z těch sedmi zázraků, které jsou v Evangeliu Jana, skutečně není jich tam více, jenom sedm, byl jiný. Proměnění vody ve víno. První, druhý, syn toho královského úředníka, to bylo prostě uzdravení, uzdravení nadálku. Chromy u rybníka, Ježíš si vybírá jednoho, mezi mnoha nemocnými to uzdravuje, skrze to nás něco učí. Mluvili jsme o tom. Rozmnožení chleba, manifestace vlastně boží moci nad nad materiálníma věcma, že on z ničeho může udělat něco, ukazuje svoji stvořitelskou moc. Tady máme prostě teleportaci, přenos, přenos nejenom v čase, ale přenos z bodu A do bodu B v okamžiku. Prostě něco, co, co my dnes prostě si neumíme s naší dokonalou vědou nějak vysvětlit a představit. Ale dokonce věřím, že, že v tom novém těle můžeš cestovat mezi, mezi galaxiemi, že, že můžeš prostě jít na Mars nebo někde, někde jinde. Vím, přátelé, zní to strašně bláznivě, ale, ale to je to, co se prostě tady stalo. A já jenom rozšířuji prostě naše myšlení, abychom nebyli fixli na to, že chodit v boží moci to je vzkladat ruce na, na nemocné a oni se budou mít dobře. To je, jenom čas a dokonce podle Jana bych řekl menší čas, pře vlastně čtyři nebo, nebo tři z těch zázraků byly, uzdravení uzdraveni a čtyři byly něco, něco jiného, něco, něco víc. Takže tady máme teleportaci, té paty zázrak, o kterém jsme mluvili dneska a máme ještě slepého od narození, to je to třetí uzdravení, tam je znova krásné, že Ježíš toho slepého od narození uzdravil úplně jinak, plivnul na zem, udělal blato, potřel mu prostě oči, vidíme tam úplně za jiný přístup k tomu, k tomu, uzdravení. A poslední, na ten se nejvíc těším, na té vzkřišení, Lazara, křišení prostě mrtvých. Jan zaznamenal tu variaci těch zázraků, proto, aby nás nějakým způsobem povzbudil, aby nás vybídnul a aby, aby nám ukázal, hej, boží království je mnohem větší, mnohem širší, než jenom uzdravování nemocných. Přátelé, já jsem neskutečně, neskutečně rád, že žiju v době, kdy uzdravování nemocných je normální v církvi. A evangelikální církve dneska věří v uzdravení Boží moci. To kdysi bylo nemožné, kdysi to byl vymysl prostě e, divných charismatických křesťanů a, a charismatických podivných církví, kde lidi dělali různé bláznivé věci. Ale myslím si, že dneska nikdo, v celém tom spektru církve nepopírá uzdravení. Ano, přistupujeme k němu různě a, a, a zaobíráme se různýma, někdy smyslnýma, někdy nesmyslnýma otázkama, jako například, jestli Ježíš může uzdravit všechny a chce uzdravit všechny a tak dále. Je ještě mnoho věcí, kterých v tom musíme ujít a, a, a mnoho vyučování potřebujeme, ale to, co chci říct, je je to normální a my uzdravujeme a díky Bohu za to. Ale přátelé, to je, to je nic to je, to je malá část toho, co Bůh chce dělat. Bůh chce, aby jsme v neděli přijeli do církve a měli svědectví o tom, jak jsme byli teleportovani. Jak si v jednom okamžiku seděl v práci, v kanceláři a v druhém okamžiku, ne v duchu, v duchu jsem už někdy byl na jiném místě, že jsem byl v duchu přenesený a viděl jsem nějaké jiné věci. Ale v těle, protože oni se v těle přenesli, najednou v těle budeš někde jinde na jiném místě. Ne, no budeš prostě u někoho, vyřídíš se tam něco a pak se vrátíš zpátky do kanclu. A, a, všechno bude prostě v okamžiku. A může to být někdy na druhé části polokoule. E, ušetříme spoustu peněz za letenky, protože si můžeš takhle odskočit na Nový Zeland. Už trochu fantaziruji, a, a, a ale sválně to posouvám prostě ten, ten zázrak do toho, abyste abyste to chytli, aby, aby, to nebyl další příběh utišení bouře, protože Ježíš vlastně v tom příběhu vůbec neutišil bouři, aby, aby, to byl příběh prostě toho, o čem tam skutečně se píše a to je to, že ti učedníci se posunuli skutečně někde, někde jinde. My potřebujeme rozšířit svou víru na, na, další zázraky a, a jiné způsoby prostě uzdravování. Život v duchu je život v jiné dimenzi. Je to, je to život v boží dimenzi. Skutečně, když chodíme v duchu, tak dáváme prostor Bohu, který je v nás, aby mohl jednat, aby mohl fungovat, protože Bůh, to ještě řeknu možná jako poslední myšlenku, vím, že už to je dost dlouhé to vyučování, jako poslední myšlenku, Bůh nikdy nebude jednat v těle. Vysvětlím to ještě. Ježíš chodil v těle a Bůh skrze něho pracoval, ale všechny ty věci byly v duchu. Proto Ježíš se vždycky divil a vždycky říkal: Malověrní, co to děláte? Proč to nedokážete taky? Protože on byl někde tady, ale učedníci byli tady. A to není nějaký jiný level chození v těle, to je prostě úplně odlišný level. To je to, že my jsme zrozeni z ducha a když jsme zrozeni z ducha, tak žijeme úplně jiný život, žijeme v jiné realitě, v jiné dimenzi a my vlastně přepínáme z té jedné do druhé. My můžeme chodit v těle, protože v těle, chodit v těle neznamená prostě hřešit. Jo? Chodit v těle znamená, že jednoduše dělám tělesné věci, které... Potřebují udělat od toho, že moje tělo někdy potřebuje udělat nějakou potřebu, přestože se potřebuji najít, přestože chodím do práce, používám svůj mozek, a, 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 ale mnohokrát ve všech těch praktických věcech já můžu přepínat do ducha a chodím do ducha a, a vlastně ty duchovní věci uvolňuji skrze prostě tělo stažka bubíka, ale, ale je to něco, kdy čerpám vlastně z té duchovní dimenze. A proto je tak strašně důležité, abychom se učili chodit v duchu. A když se zaměříte na to v Novém zákoně a v epištolách novozákonních, tak budete fascinovaní a překvapeni, jak často Nový zákon, epištoly, ta, ta, celá teologie Nového zákona používá slovo v duchu. Duchovní člověk a tak dále a tak dále. Kdykoliv najdeš v Novém zákoně slovičko duch, duchovní v duchu, tak se mluví tady o tom, o čem jsem dneska mluvil. Přátelé, pro dnešek stačilo, budu se těšit další úterý na Zoomu a mějte krásný zbytek dne nebo večera, nevím kdy si přesně zkouknete, pustíte tady toto video. Těší mě to pro vás dělat, těší mě být, s vámi a těší mě i ty Zoomy, pokud nejste, nebyli jste nikdy na Zoomu a přemýšlíte nad tím, zkuste to, napište mi, k ničemu vás to nezavazuje, na ten Zoom se musíš přihlásit ty sám, to znamená, já vám pošlu link a ty musíš kliknout, ty tam, já nikoho nehoním, jestli tam byl, nebyl, je to čistě na vás, ale, ale zkuste, mluvíme tam mnoha svědectví tady z těch témat, modlíme se spolu, máme spolu večeři, páně, a myslím si, že je to, krásný čas, který, který můžeme mít spolu na online, protože každý jsme z jiného města, z jiné části bylo by těžké se siždět, ale, ale děláme, děláme to spolu. Přátelé, mějte, mějte se krásně a díky za to, že jste vyslechli tady toto vyučování.